Máme a pánové. Dnes celá Česká republika opovolává jedinečnou osobnost, která přinesla radost do života mnoha lidem. Tou osobností je Karel Gott. Karel Gott měl život plný radosti a opustil náš svět se ctí. Měl čas říct Bohem rodině i fanouškům. Jeho píseň Někdy se více Bůh chystá mluví za vše. Památka Karla Gotta bude uctívána ještě po dlouhou dobu. Ale tam venku jsou další bytosti, které by nám do života také přinesly radost, pokud bychom jim dali šanci. Bytosti, které by si také užili život, pokud bychom je nechali. A my jsme tu dnes pro ně. Sešli jsme se zde, abychom uctili památku desítek miliard takzvaných hospodářských zvířat, která za uplynulý rok přišla o život rukou člověka. Od doby, kdy jsme se tu před rokem sešli naposled, zabili lidé neuvěřitelných 300 milionů krav, 50 miliard kuřat, 1,5 miliardy prasat, 2,5 miliardy kachen, 400 milionů koz, 550 milionů ovcí a 5 koní. Není možné určit přesný počet ryb, protože my ryby počítáme na kila místo jako jedince, kteří cítí bolest podobně jako lidé. Tato zvířata umírají v bolestech za zavřenými dveřmi jatek, aniž by kdy spatřila denní světlo nebo pocítila jakýkoliv náznak laskavosti. Odmala je nám vštěpováno dívat se na tyto tvory jako na koncový produkt místo na cítící bytosti a tak je s nimi také zacházeno, jako s pouhým produktem, s božím. Pro ně existuje jen jediný způsob, jak uniknout tomu peklu, ve kterém žijí. V příšerných podmínkách, obklopeni spachem strachu, krve a výkalu, čekají na nevyhnutelnou smrt. A přitom se prase, kráva nebo kuře nijak nedliší od psa či kočky, co se chuti do života týče. Podle výzkumu je prase chytřejší než pes. Krávy skáčou po louce a dovádí s kamarády. Slepice jsou mazlivá a velice empatická stvoření, co dokáží vycítit váš smutek, přijdou vás podpořit, aby vám bylo lépe. Ryby milují své rodiny a cítí bolest stejně jako vy nebo já. Tak proč by si měli zasloužit takové zacházení? Proč milovat jednoho a zabít druhého? Tyto informace jsou nám záměrně skryty a my před nimi zavíráme oči. Vypínáme své emoce a otupujeme svůj soucit, abychom dokázali žít sami se sebou. Ale my máme tu moc toto zbytečné týrání ukončit. Člověk nepotřebuje zabíjet, aby žil. A tak prosím, otevřeme oči a své srdce a pojďme uctít památku všech tvorů, kteří byli za uplynulý rok zabiti a která jsou zrovna v tuto chvíli po celém světě zabíjena. Thank you for these words, and I will translate this speech to English. Dear all, today all the Czech Republic cries for one unique person who brought joy to the life of many people. The name of this person is Karel Gott. Karel Gott has life full of joy and left our world with dignity. He had time to say goodbye to all his fans and family. His song, sometimes it's obvious, speaks for itself. Karel Gott will be honored and his memory will last for a long time. But there are other beings out there who would be able to bring joy into our life if we would let them. Beings who would also enjoy their life if they were given a chance. And we are here today to honor their memory. Memory of the tens of billions of farm animals who lost their lives because of humans. In a previous year, animals whose families were separated with absolutely no compassion. Since the last ceremony we held at this place, enormous amount of animals were murdered, without anybody to even think of them as beings, and therefore we are here today. We want to honor memory of
300 million cows, 50 billion chickens, 2.5 billion ducks, 400 million goats, 1.5 billion pigs, 550,000 million sheep, and 5 million horses. All of these animals died in pain, behind the closed doors of the slaughterhouses, without a chance to see the daylight or feel any kindness. We cannot state an amount of fish here, because the humankind counts fish in tons instead of counting murdered individuals who feel pain in a similar way as humans. Since childhood, we were taught to perceive these beings as products instead of sentient beings, and they are treated accordingly. They are treated like products, like goods. There is the only escape from horrible living conditions they live in. The only way how to escape the horrible smell of their own feces, blood, and fear is death. Nevertheless, pig, cow, or chicken is no different from dog or cat. Their feelings are independent of human judgment. According to research, the pig is more intelligent than dog. If you look closely, you can see cows jump over the fields and play with their friends. Chickens are cuddly and very empathetic creatures, which can feel your sadness and come to comfort you in order to help you feel better. Fish loves their families and feel pain as well as you and me. These information are purposely hidden from us, and even when we get a chance to know the truth, we choose to close our eyes, switch our emotions off, and numb our compassion in order to be happy and enjoy the taste of their bodies. Without even thinking of individualists, humans are treating animals as something, not somebody. But we as humans do not need to kill and eat other earthlings to enjoy our food and life. We have the power to end this unnecessary suffering. But before we all understand this, we should at least honor the memory of all the unique individuals that have been killed in previous year. The memory of these beautiful innocent beings who left our world without even being seen anyhow different than business machines. Now please observe 1 minute of silence. Prosím vás o 1 minutu ticha. Tak a teď už teda vyrazíme s útočným průvodem, tak jak bylo plánováno. Takže bych vás poprosil, ti, kteří půjdou vepředu s plachtou, abyste se jí ujali a utvořili čelo průvodu. Za náma půjdou 4 nosiči cedulí v nějakých 2metrových rozestupech a za nimi my ostatní se svíčkama, s letákama a se zámutkem srdci. Letáky jsou k dispozici u kola, můžete se tam nabrat, budeme chtít rozdávat.
dámy a pánové. Dnes celá Česká republika oplakává jedinečnou osobnost, která přinesla radost do života mnoha lidem. Tou osobou je Karel Gott. Karel Gott měl život plný radosti a opustil náš svět se ctí. Měl čas říct Bohem své rodině i fanouškům. Jeho píseň Někdy se více Bůh chystá mluví za vše. Památka Karla Gotta bude uctívána ještě po dlouhou dobu, ale tam venku jsou další bytosti, které by nám do života také přinesly radost, pokud bychom jim dali šanci. Bytosti, které bychom si také užili, které by si také užívali život, pokud bychom je nechali. A my jsme tu dnes pro ně. Sešli jsme se zde, abychom uctili památku desítek miliard takzvaných hospodářských zvířat, která za uplynulý rok přišla o život rukou člověka. Za jednu hodinu trvání našeho průvodu ztratilo svůj život vinou člověka přibližně 70 tisíc krav, 12 milionů kuřat, 300 tisíc prasat, 600 tisíc kachen, 85 tisíc koz, 130 tisíc ovcí, 1100 koní a nespočetně ryb, králíků, hus a krocanů a dalších zvířat, která jsou chována pro lidské využití. Tato zvířata umírají v bolestech za zavřenými dveřmi jatek, aniž by spatřila denní světlo nebo pocítila jakýkoliv náznak laskavosti. Odmala je nám vštěpováno dívat se na tyto tvory jako na koncový produkt, místo na cítící bytosti, a tak je s nimi také zacházeno, jako s pouhým produktem, jako s božím. Pro ně existuje jen jeden způsob, jak uniknout tomu peklu, ve kterém žijí. V příšerných podmínkách, obklopení pachem strachu, krve a výkalu, čekají na nevyhnutelnou smrt. A přitom se prase, kráva nebo kuře nějak neliší od psa či kočky, co se chutě do života týče. Prase je podle výzkumu chytřejší než pes. Krávy skáčou po louce a dovádí s kamarády. Slepice jsou mazová a velice empatická stvoření, co dokáží vycítit váš smutek a přijdou vás podpořit, aby vám bylo lépe. Ryby milují své rodiny a cítí bolest stejně jako my. Tak proč by si měli zasloužit takové zacházení? Proč milovat jednoho a zabít druhého? Tyto informace jsou nám záměrně skryty a my před nimi zavíráme oči. Vypínáme své emoce a otupujeme svůj soucit, abychom dokázali žít sami se sebou. Ale my máme tu moc to zbytečné týrání ukončit. Člověk nepotřebuje zabíjet, aby žil. A tak prosím, otevřeme své oči a své srdce a pojďme uctít památku všech tvorů, kteří byli za uplynulý rok zabiti a která jsou zrovna v tuto chvíli po celém světě zabíjena.